Haló. Čaute. Naša postava je teda John Collins, ktorý sa narodil vo Washingtone. Nepozná svojich rodičov. Je o nich len, že matka je z Veľkej Británie a otec je z Ameriky. Bohužiaľ, nevedel, čo so životom a tak ďalej. Ostal teda sám na ulici občas prespal u nejakých známych a tak. A občas sa zapletol aj do nejakej nelegálnej činnostičky. V 22 rokoch sa zamestnal ako opatrovateľ bezdomovcov a feťákov. Znamil sa tam aj s takou staršou opatrovateľkou, ktorej postupom roko povedali jej príbeh. No a zrazu jedného dňa vyšiel dopis, v ktorom bola iba nejaká adresa a že má prísť do Los Santos. John Collins! Čo mi robíš v dome? Počkaj, toto ešte neroplej. Haló, slečna. Letím pomoc, čo sa deje? Dámy a páni, John Collins. Takže som v Los Angeles. Že John Marianek? Ja som John Marianek, čet. Yo, zdravím všechny, ja som John Marianek, tým ten. Ne, pohoda. Veď, tu mám telefón, mám tu Twitter. Andrej Bureš mi retweetol môj koment, ktorý som dal na Twitter. Je starosta. Toho inak, mám tu jeden jediný kontakt v telefóne a to je Jasper. Môj jediný kamarát. No toto je môj apartmán, jak to, že tá ringla bola v môjom apartmáne? Ja ju nájdem a dám jej, co? Proto. Niekto ukradol auto! Inak, za tie 2 dni, čo som hral, tak som celé mesto pobehal na bicykli. Počúvajte, no najradšej by som ukradol auto. Kto má červenú Teslu? Ojojoj. Dobre, dáme si nejaké push-upy, nejaké zhyby. Lomeno mi prezlieka sa do fitness oblečenia. Ale fitness oblečenie som si mal dať najprv, lebo tu sa nemôžem prezliecť. Bohužiaľ, zabudol som si oblečenie na cvičenie doma. Kelu, ako môžem byť taký hlúpy? Víte, ak to dvíham, síce netrafil som trošku. Dále hledáme nové ředitele spravodajství a žurnalistiky. Ale, toto zne zaujímavé celkom. Volá kto volá? Haló, tu Jax. Čau, Jaxi, jak se máme? Nastar, Jasper, čo ty kápo? No, teď jsem si přečetl tvoji zprávu, tak... Vieš čo, akurát idem do tej kaviarne, ktorá sa teraz znova na novo otvorila, tak by sme tam mohli dať nejaký mít. Okej, ja... Je tu volá kto? Aha! Čo je tu, dobre. Dobrý deň, teda večer. Ja si dám svatú Helenu. Že svatou Helenu? Si dám. Jí nejlepší káva. To je otras. Chce dáte něco, pane? Já by som si dal dvojité kapučínko, poprosím. Dvojité kapučínové také nič neexistuje. Jak... Pohodka nie, sedím vo vzduchu. Oni tam riešia nejaký strašný biznis. Oni tam normálne čet riešia nejaký biznis. Už budem si kapučínko! Daj mi kapučíno! Serus. Ale jo, tak jde to. Pomaličku se rozjíždí biznis. Idem posekať Jasperovi trávnik, ten mi dák, šef. Pekopí, chat. Písmenem, tak to nemůžu přečíst úplně. Speciální dezerty máme princezný polibek. Že princezním polibek? Tě to jebe. Princezním polibek, ano. Čo prosím vás je v princezninom polibku? To je vlastně korpus. Na tom je taková růžová poleva a můžete si na to vybrat buď mapu, anebo já. Tak místo toho donatu s růžovou polevou si poprosím princezným polivek. Dobře, stojí to $500, jestli... Počkej, $500? Proste, ja nemám $500 na koláč. Ďakujem, že ste mi lajkol tweet dneska. Vůbec to, já podporuju ty tweety, víte co, já jsem taky jako ten, jak jsem říkal. Ten starosta města, hej. To někdo už takhle řekl, že jsem nějaký jako ten influencer. Jo. Twitteru, takže jakoby já... Influ čo? Tak v životě jsem nepočul také slovo. Taky čo, influencer, nebo co? Vůbec nevím. Tak velmi zaujímavé. Baví vás to sledovat, je to dobré? Můžete. No, šuám. Výborné. No, že potom už znáte Andreje Bureše a že byste mě zajímal o práci a on bude velice rád. Takže ještě jsem nepostřel jsem jméno vašeho pána, který vás stráží nonstop. Teď my jsme se taky viděli v gymu. Viděli, ale nepředstavovali jsme se. Jo, představovali. Vy jste Jax a já jsem Jirka Císař. A Jirka Císař, no jasné. Ospravedlňte má... Šu... A pan Šu... U něho pracuje, když pan Šu měl pracuje stribar. Šu Lin s tvrdým, hej? Ano, to. Ano. Šuan Zen a Duin. Šošu? Ano. Šošu, to jsem já.
To je celkom pekne skrátené meno. Šuší? Dobre, páni, veľmi pekne vám ďakujem, pán Bureš, pán Jirka, veľmi krásne vám ďakujem. Keby náhodou ste mali nejaké informácie, pán Bureš, určite mi napíšte. Áno, mega, baví nás to, je to super. Yes. Ale to snáď nie. Dneska, keď som bol ráno v posilke, tak som dokonca jedno videl. Bolo červené, no. Odomknuté dvere, nie, že ti sa zomilom rozbijem. mám je remknuté. Nežia skočiť. Som ešte nikdy nemal tú čest vyskúšať si elektrické auto. Toto je tvoj dom, mi chceš povedať? Tady budeš sekat trávník. Tu to teda nebudem sekat trávník, čak tu budem 7 hodín sekat trávník. A co si čekám? Bazén! Dobre, začínam mať stále viac a viac otázok, na ktoré mi dúfam, že odpovieš, Jasper. Extrém chat, pozrite sa, čo má typek za barák, Teslu. To je niečo neskutočné, naozaj. Počujem sekačku. Ó, vyzerá to, že nie som sám, kto kosí v takýto krásny deň. A škoda, že tu reálne není sekačka. A je tu sekačka! Tak to je extrém. Toto je tá najbizárnejšia sekačka, akú som kedy videl. No, tak vidím, že sa ti to podarilo konečne. Vidím, že sa ti to podarilo. Už sa nastartovala svinia. Tak vyzerá to, že to kosí, šéfko. Tá sekačka je reálne kosí, či nie? No asi reálne nekosí však. Asi nekosí aj v realite, či? Pohode, keď tak sa vykúpem v bazéne. Okej, tak ja skočím pro nejakú vodu. Daj jeden kvet dole. Nie, tak Jasper mi pomáha a ja mu budem toto, kaziť jeho záhradu. Ideme k nemu domov? Ja sa tam dostanem? Minule, keď som šoferoval jeho auto, tak som ho úplne rozbil. Chat, to kurva. Prepačením, kde tu má kôš? Meno mi otvára skrinku a hádže odpad do koša. Triedi odpad. Tak som našiel, paráda, super. Triedi odpad. Oho, čet, dobre. Oh, bože môj, elektrické auto. Ale opatrne, jo. Hej, neboj sa. Ja ti tady nastavím navigáciu. Toto je asi to najpohodnejšie auto, v akom som kedy sedel, kámo. No, ja tady taky nesem odsud. Já jsem z Atlanty, původem. Atlanta, ok. Ale už nějakou chvilku tu jsem. Toto všetko si musím pamätať, čest. Toto všetko si musím pamätať. No a vlastně, ty si sem z Atlanty prišiel pred 3 mesiacmi, predtým si žil v Atlante a teba sem čo prilákalo? Nie, v podstatě vůbec nic, spíš prostě změna. Tady klidně můžeš asi to letiště obět, kdyby náhodou by někdo přistával. A nebo to věd moje přeskrz. Přes to letiště nějak. Aha, vyletíš. Tady už jsme vlastně na mém pozemku. Okej. Okay. Počúvaj, prestáva sa mi to páčiť. Drahé auta, obrovský barák. Odkúpený pozemok, ale keď som sa naposledy s tebou bavil, že čo robíš a kde pracuješ, tak si povedal, že len tak chilluješ. Ano, v té době jsem ještě, jak říkáš, jen tak chilloval. Ale už mě to tak nějak omrzelo. Chtěl jsem něco rozjet. Dokud jsem mladý, jakž takž mladý teda, mám nějaké pořádné mladické síly. Pozrite se, co má čest. Svůj biznis a vlastně já jsem byl od malička vychováván v podstatě na farmě, takže toto bylo prostě něco extra. Když si řeknu, mám tu možnost, tak si ty pozemky koupím a vybuduju vlastní. Že zakládáš svou vlastní farmu, hej. Přesně tak. Ak by si někdy potřeboval bolahlivého zaměstnance. A počkej, proměňme si sedačky, já tě zavezu tady pro elitě, mám to už trošku najeto. Tady ta farma nebyla úplně v dobrém stavu, já tě třeba zavezu tě do takové klubovny, brigádníci nalevo. Asi dávají dokopy pokazené polia, ne? Přesně tak, přesně. Budou nakoupené stroje, budou zrekonstruované tady všechno, co je potřeba. A ti dám vědět. A pak tady můžeš třeba i někdy přespat nebo něco. To by bylo velkou cťou. Než mi povedat, jak dlouho to přibližně bude trvat, dať to dokopy, přece ale nemůžem zůstat bez práce tak dlouho. No, je to teda velká doba. je to velký prostor, je tady hodně věcí. Jasné, je to obrovský projekt. Bych dal hore ruky, čet. Autopilot na Tesle, tak toto sú úplne nové technológie. Zelená, auto nejde, čo sa deje? Auto nejde. No lebo on mi povedal, že dá mi nejaké peniaze za to, že pokosím trávu. Dal mi najesť, chce mi dať robotu, tak proste nebudem si od neho brať peniaze, veš? To si až prdiaľ. Aj, cez takéto tmavé uličky, pozor, hej. No a musíme ísť ešte kolom dokola. OK.
Myslím, že by si mohl toho autopilota vypnout, kápo. Nevím, či ten autopilot... Ukáž. Tak, kámo. Toto bude stát asi trošku viac. Jak to vyzerá můj dom? To čo? Yeah. Čo to je? OK. Oh wow. OK. To prdele, to je den zase. Tak to je auto celkom vybavené. Tak já můžem zkusit zavolat tomu Burešovi. Bureši, že vybaví Bureši taky starý dědo. Pokračujeme na budouce.